Dobrý den, vážení diváci. Přeji vám pěkný večer a vítám vás tady na našem dalším streamu. Ještě než začneme s dnešní přednáškou, tak dovolte jako obvykle několik věcí na úvod. Především pozvání na příští přednášku, která proběhne v pátek od 17 hodin. Bude to poměrně závažné, ale myslím, že poměrně důležité téma zneužívání dětí na internetu a sociálních sítích. Bude tady s námi Leona Plášilová z laboratoře evoluční sexuologie a psychopatologie Národního ústavu duševního zdraví. A pokud vás naopak zajímá více fyzika, tak si vás ještě dovoluji pozvat na přednášku, která proběhne příští týden v úterý, opět od 17 hodin. Bude tady s námi Miloš Rotter z katedry fyziky nízkých teplot a budeme se bavit o tom, jak se měří velmi nízké teploty. No a to je ode mě pro tuto chvíli všechno. A dovolte, abych tady mezi námi přivítal našeho dnešního milého přednášejícího, kterým je Michal Bursa z Astronomického ústavu Akademie věd České republiky. A jsem velmi rád, že tu dnes s námi může být, protože dnešní přednáška se bude týkat černých děr, což je poměrně dost aktuální vzhledem k tomu, že letošní Nobelova cena za fyziku byla udělena právě za výzkum černých děr, a to Rogeru Penrose, André Guess a Reinhardu Genzlovi. Tuším, že zrovna teďka se Nobelovy ceny udělují a právě i nobelovské přednášky. Takže já moc děkuji panu Bursovi, že se uvolil přednášet i takto online a dovolte, abych mu předal slovo. Děkuju. Tak já vám přeju všem pěkný večer. Dnes je to shodou okolností tedy právě ten den, kdy se udělují ty Nobelovy ceny a ty nobelovské přednášky, ty byly ráno, čili od 9 hodin probíhala přednáška Rogera Penrose a potom ty další dvě, Richarda Genzla a Andrej Goetz. Já jsem to bohužel nemohl sledovat, takže ta přednáška, kterou za chvilku uvidíte, určitě nebude kopie těch tří nobelovských přednášek, to vám mohu slíbit, protože se na to podívám až ze záznamu. Já pracuji v Astronomickém ústavu v oddělení galaxií a planetárních systémů ve skupině relativistické astrofyziky a my se tedy jako denní chleba zabýváme černými děrami, ať už těmi v naší galaxii nebo v těmi v těch vzdálených galaxiích. A když si teda teďka tady do toho připojeme nějaké obrázky, abych nemluvil jenom tak a nic jste neviděli, tak musíte mi dát chvilku. Samozřejmě jsme to zkoušeli předem, tady to zapínání, ale a fungovalo to, ale teď se mi to nedaří tady vůbec spustit.
Tak, vážení diváci, já se omlouvám za chvilkový výpadek a myslím, že můžeme klidu pokračovat v přednášce, takže znovu předávám slovo. No, děkuji, já se taky omlouvám. Obrázky už máme, to se vždycky tak stane, že v tom nejméně vhodnou chvilku se to zasekne. Takže ta přednáška se bude tak trochu týkat právě té letošní Nobelovy ceny, ale nejenom jí, ale i Nobelovy ceny, která byla udělena v roce 2017, kdy byli oceněni tři pánové, Weiss, Barish a Thorne, za příspěvek k zachycení prvních gravitačních vln, z nichž mnohé právě přicházejí ze systémů, kde nějakou roli hraje černá díra, ať už jsou to srážky dvou černých děr nebo černé díry a neutronové hvězdy, ale samozřejmě ty gravitační vlny vznikají i jinak, ale typicky, co je tam potřeba, tak je velká koncentrace hmoty v malém objemu, proto právě černé díry a neutronové hvězdy tam hrají prim. A když se ta přednáška jmenuje Jak se na to přišlo, tak se asi trochu očekává, že to začne malinko historií. Ale já ty historické úvody nemám úplně rád, takže jsem zvolil takovou krátkou historickou vsuvku, která se týká Johna Mitchella, což byl anglický duchovní. A ten se zamýšlel tady na tohletou situací, že když vyhodíte balon do vzduchu, tak po chvilce spadne. A když ho vyhodíte s trochu větší silou, tak samozřejmě vyletí výš. A on přemýšlel o tom, jakou vlastně silou nebo jakou rychlostí vyhodit balon do vzduchu, aby se už nevrátil. Čili aby získal takzvanou únikovou rychlost, která, jak všichni dobře víme, po desítkách let zkušenosti s raketovými lety v případě Země činí 11,5 km za vteřinu. A je to takzvaná druhá kosmická rychlost. No a tenhle ten anglický duchovní žil v 18. století a on teda se zabýval tou myšlenkou, jak velká by musela být Země, nebo obecně těleso, aby ta úniková rychlost byla právě rovna rychlosti světla. Protože kdyby to tak bylo, tak z toho tělesa nemůže světlo uniknout a taková hvězda by byla tmavá, nebyla by vidět. A vypočítal už tehdy, že v případě Země by její velikost musela být asi 1 cm. A v případě Slunce by to bylo těleso, které je velké 3 kilometry, čili mělo by velikost menšího města. No a on takovému tělesu, které by bylo vlastně temné, protože světlo z něj by sice mohlo vycházet, ale zase by se muselo otočit a vrátit se zpátky, protože by bylo přitahováno jeho gravitací, říkal temná hvězda. A dnes pro obdobné těleso máme zavedený pojem černá díra. Takže tolik asi zhruba k tomu historickému úvodu. A já jsem to... Pardon. Já tady musím ještě něco opravit, aby tam byly i ty další obrázky. Tak, a já jsem to zkrátil z toho důvodu, že tou historii, o tom bychom si mohli vyprávět hodně dlouho, ale nezbyl by potom příliš mnoho času na ty moderní věci, které se týkají astronomie a pozorování a těch technologií, které my dneska používáme k tomu, abychom se o černých dírách dozvěděli co možná nejvíce informací. Takže jsem se spíše soustředil právě na to ukázat vám, jak to dnes funguje a jaké dalekohledy a jaké postupy astronomie používá k tomu, aby se o těchto objektech něco dozvěděli. Pardon. Takže tady je skoro nejdůležitější vzoreček a jediný v celé té prezentaci, který právě odvodil už John Mitchell a ukazuje právě, jak veliká by musela být ta temná hvězda, čili ukazuje její poloměr, který je funkcí pouze hmotnosti, čili čím těžší těleso,
tím větší poloměr by mělo mít. A pak už jsou tam jenom dvě základní fyzikální konstanty. Nahoře je gravitační konstanta a dole je v druhé mocnině rychlost světla. A překvapivě tenhle ten vzoreček funguje nejenom, když použijete klasickou newtonovskou fyziku, tak jak to udělal John Mitchell, ale funguje i když použijete Einsteinovu teorii gravitace. Ten vzoreček vypadá stejně a udává právě velikost černé díry. Ještě potom záleží na tom, jak moc ta černá díra rotuje a podle toho je to buď to takhle, nebo ještě je tam faktor 2 na té pravé straně. Ale ten vzoreček je v zásadě stejný. No a černá díra samotná je vlastně překvapivě jednoduché těleso, protože kdybychom chtěli popsat třeba Slunce nějakým úplným popisem, tak na to potřebujeme strašně moc čísel. Slunce váží nějakých 10³ gramů, takže je v něm obrovské množství částic a ke každé té částici, a nejenom částici hmoty, ale i částici světla, bychom museli přiřadit nějaká další čísla, která by popisovala jejich konkrétní polohu v daném čase a rychlost a ještě spoustu dalších nějakých kvantových čísel. A to by nám dohromady dalo úplně nepředstavitelnou cifru asi 10⁶ až 57 číslic, která by nám popisovala v jednom časovém okamžiku to Slunce. A u černé díry, přestože černé díry vznikají z hvězd, tak nám stačí k úplnému popisu tohoto tělesa pouhé dva parametry. Jedním z nich je hmotnost a tím druhým je moment hybnosti. Čili hmotnost je takový běžně představitelný pojem, který každý zná. Moment hybnosti, tam už je to trošku těžší, málo kdo si ze školy pamatuje, jak přesně to funguje, ale je to v zásadě množství rotační energie, které je v tom těle se schované. Čili když děláte z hvězdy černou díru, nebo když se v přírodě dělá z hvězdy černá díra, tak veškeré to penzum informací, které je tam popsáno tím 10⁶ množstvím číslic, tak se při tom vytváření černé díry musí vypařit. Nebo nějakým způsobem zredukovat a zmizet v té černé díře tak, aby potom ta černá díra už měla jenom tyhle ty dva parametry. A je vlastně černá díra mnohem jednodušší na popis než třeba elektron, protože i elektron těch číslic, které ho charakterizují, má o něco víc než samotná černá díra. A přesto je fascinující, že když potom se zajímáme o to, jak se třeba částice hmoty pohybují okolo té černé díry, tak přestože ten prostoročas je vlastně určován těmito dvěma parametry, tak to chování těch částic je vlastně docela složité matematicky nějak popsat a vystihnout a navenek se to potom projevuje různým způsobem a umožňuje nám to skrz pozorování právě tyhle ty dva parametry černý děr nějakým způsobem měřit nebo aspoň odhadovat a něco se dozvídat o nich i o tom prostoročasu okolo nich. Tak my ho zeznáváme několik druhů těch černých děr. A jedním z nich jsou takové, které vznikly z hvězd a nachází se v galaxiích. Typicky se nachází tam, kde se nachází teda většina těch hvězd, to znamená v galaktickém disku. A my se o té černé díře můžeme dovědět jenom tehdy, pokud se nějakým způsobem projeví. Protože černá díra, jak už teda název napovídá, je černá a definice černé díry říká, že to je oblast prostoru, z které nemůže uniknout žádná částice a žádné záření, vůbec nic. Takže my potřebujeme něco, co se dostane do velmi blízkého okolí černé díry a nějakým způsobem to září, tak abychom my mohli tohleto záření pozorovat. A ten důvod, proč potřebujeme, aby se
ten plyn nebo to, co se tam nachází, dostalo poblíž té černé díry, je, abychom se dozvěděli právě, jak ten prostoročas vypadá v bezprostřední blízkosti horizontu událostí. Je to takový stejný koncept, jako se často ve fyzice ve škole používá, koncept testovacích částic v mechanice nebo podobně, tak tady právě používáme ten plyn jako testovací částice na to, aby nám vypověděl něco o charakteru okolí té černé díry nad horizontem událostí. No takže takový typický příklad, jak tohle docílit, je, pokud černá díra vznikne v systému, který je původně dvojhvězda. Čili tady nahoře, tady jsou vidět dvě hvězdy, které jsou modré, to znamená, že to jsou horké hvězdy, které žijí rychlým životem, a čím je taková hvězda těžší a větší, tak tím rychlejším životem žije a brzo jí dojde v jádře palivo a všechny ten vodík už spotřebovala a vytvořila z něj helium a začne spalovat to helium. To je okamžik, kdy se ta hvězda rozepne poměrně mohutně a sníží se jí teplota. Čili my ji potom vnímáme jako takzvaného rudého obra nebo veleobra. A život takové hvězdy potom obvykle končí jako výbuch supernovy. Čili nastane obrovská exploze v okamžiku, kdy už tlak těch plynů, které tu hvězdu tvoří, není vyvažován ze středu tlakem záření, které se produkuje v jádře spalováním toho helia a jinými termonukleárními reakcemi. Ta hvězda vybouchne a tam jako pozůstatek toho hvězdného jádra právě vznikne černá díra, což je tady na tom obrázku veprostřed napravo. No a potom je potřeba počkat, až i ta druhá hvězda projde podobnou fází a v okamžiku, kdy ona zvětší svůj poloměr, tak začne hmota, která tvoří tu její vnější obálku, postupně přetékat přes sedlo v gravitačním potenciálu až na tu černou díru a tam se začne nabalovat a začne tvořit takový disk. A ten plynný disk, to je právě ten náš pomocník, pomocí kterého my potom dokážeme o té černé díře něco zjistit. A je to ten útvar, který my vlastně pozorujeme, když pozorujeme tenhle typ černých děr. No a nejznámějším příkladem a zástupcem téhle kategorie objektů je Cygnus X1, což je shodou okolností i první černá díra, nebo hvězdná černá díra, která byla objevena při balonových letech, které byly první, které nám umožnily nahlédnout do vesmíru taky v rentgenovém oboru, protože ze Země obvykle pozorujeme všechno, co na obloze je, jenom ve viditelném světle. A elektromagnetické spektrum samozřejmě má větší škálu těch různých frekvencí od rádiové až po nějaké gamma záření. Takže rentgenové záření dlouho unikalo vlastně z těch možností pozemské astronomie, protože stejně jako ultrafialové záření neprochází atmosférou. Čili bylo potřeba se dostat nad atmosféru a to nám umožnili až nejdříve teda ty balónové, později raketové a v poslední době družicové lety do vesmíru. A tuhle černou díru Cygnus X1 lze najít docela dobře na obloze i s použitím malého mysliveckého dalekohledu. Tady je vidět souhvězdí Labutě, tady jsou takhle rozepnutá křídla, tady je Ocas s nejjasnější hvězdou Deneb a potom se tady takhle kolmo na ty křídla táhne v líní mléčné dráhy Krk a ta hvězda uprostřed má označení Eta Cygni. A když se potom v tom dalekohledu podíváte, tak vidíte zhruba takovéhle pole. Tady je ta jasná hvězda v tom krku Labutě a potom tady pomocí těch dvou dalších jasných hvězd najdete tuhletu hvězdičku, která má označení HD a potom nějaké takové dlouhé číslo, což je právě hvězda, která má jako souputníka černou díru. A celý ten systém vypadá asi tak, jak vidíme tady na ilustraci na tom spodním obrázku. Tohle modré tady, to je právě ta velká modrá hvězda.
A pro srovnání je tady ukázáno, jak je velké naše Slunce. Čili vidíte, že to je hvězda, která je mnohonásobně vlastně větší, než je velikost našeho Slunce. A ten plyn z těchto vrchních vrstev atmosféry té hvězdy postupně přechází a tvoří tady plynný disk okolo černé díry, která je tady veprostřed. To, co z toho tady takhle míří nahoru a dolů, to je takzvaný výtrysk a ten pozorujeme nejenom u těchto hvězdných černých děr, ale potom ještě mnohem intenzivnější výtrysky pozorujeme právě u černých děr, které jsou v galaxiích. K tomu se dostaneme za chvilku. Čili my sice nepozorujeme ty černé díry přímo, ale na základě různých měření a různých metod, kterými pozorujeme ten plynný disk, se právě domníváme a dovozujeme, že uprostřed toho disku černá díra je. A k tomu máme řadu různých metod a postupů, z nichž ty jakoby nejvíce používanější a nejstěžejnější jsem tady vypsal. A vždycky se to musí dělat v nějaké kombinaci. Čili my třeba měřením Dopplerova posobu spektrálních čár té souputnické hvězdy dokážeme změřit hmotnost obou těch složek. Ale to, že jednu vidíme a druhou nevidíme a víme, že váží třeba 4, 5, 10 násobek hmotnosti Slunce, ještě neznamená, že to je černá díra. To je potřeba ještě doprovodit nějakými dalšími indiciemi. A ty další indicie jsou právě třeba pozorování toho intenzivního rentgenového záření, které pochází ze zahřátého plynu v tom plynném disku. Pozorování časové proměnnosti toho záření, kdy během zlomků vteřin, a jsou to v zásadě milisekundy nebo desítky milisekund, tak z toho jsme schopni spočítat nějaký horní limit na velikost okraje toho disku, toho vnitřního okraje, čili i potom na velikost toho vlastního tělesa, které se nachází v jeho středu. Pak je to profil toho termálního spektra, čili profil zastoupení různých energií v tom přicházejícím rentgenovém záření. A z toho zase jsme schopni určit ten druhý parametr, té černé díry, což je ten moment hybnosti, nebo jaké množství energie se v ní schovává, nebo tak jako laicky řečeno, prostě jak rychle rotuje, nebo jak rychle rotuje ten prostoročas, který je okolo ní. A poslední taková indicie je profil čáry železa, což je taková specifická emisní čára posazená právě doprostřed toho rentgenového spektra, která za normálních okolností by byla prostě úzká čára, ale protože je tam ta černá díra, nebo když je tam ta černá díra, tak dochází díky efektům obecné relativity k jejímu rozšíření. Takže má takový nesymetrický tvar, vypadá trochu jako trojúhelník a z tvaru toho trojúhelníku se zase potom dá usuzovat na různé ty parametry, které ta černá díra má. No a potom jsou tu supermasivní černé díry. A to jsou černé díry, které jsou také v galaxiích, ale už tam nejsou roztroušeny někde po tom objemu té celé galaxie, ale máme za to, že ve velké většině nebo v drtivé většině galaxií se v jejím středu nachází právě jedna supermasivní černá díra. A to, ten přívlastek supermasivní má vyjadřovat to, že hmotnost takovéhle černé díry se počítá na miliony a mnohdy i miliardy násobků hmotnosti Slunce. Zatímco u těch hvězdných černých děr, tam jsou ty hmotnosti v nějakých 1 až 10 násobcích hmotnosti Slunce, protože prostě vznikají z hvězd a hvězdy váží typicky něco jako Slunce a ty těžší potom několik desítek násobků Slunce maximálně. No a tady na tom obrázku je mapa hvězdné oblohy, ale není ty tečky, které tam jsou vidět, nejsou hvězdy, ale jsou to právě galaxie. Nebo teda mnohé z nich. A modré, to jsou právě černé díry, ty supermasivní černé díry,
které leží ve vzdálených galaxiích a přestože jsou teda vlastně v obrovských kosmologických vzdálenostech, tak produkují takové množství energie, že je na obloze vidíme jako jasné převážně rentgenové nebo rádiové zdroje. A pak tam jsou ještě ty červené tečky, to právě jsou ty hvězdné černé díry v naší galaxii, které, jak vidíte, jsou tam právě narovnány takhle v tom středovém pásu, protože převážná část z nich se rekrutuje z těch hvězd, které taky jsou převážně koncentrovány v tom galaktickém disku. No a jak jsem mluvil o těch výtryscích, u těch stránních černých děr, tak u těch supermasivních jádrech galaxií, ty výtrysky jsou vpravdě obří. A v řadě případů vlastně ten výtrysk zasahuje i do mezigalaktického prostoru a je tím pádem mnohonásobně větší než samotná galaxie. Tady je příklad jednoho takového v galaxii, která má označení 348. A ta galaxie samotná je tohleto, to je celá velikost té galaxie. Jeden obrovský hvězdný ostrov, který je zhruba srovnatelný s Mléčnou dráhou, možná o trošku menší. A ve středu téhle galaxie je supermasivní černá díra, která samozřejmě v tomhletom rozlišení toho snímku ani náhodou může být trvá, ale ta černá díra vystřeluje takhle do dvou stran částice, které vylétávají z té galaxie obrovskou rychlostí a potom se brzdí v tom mezigalaktickém prostoru a vytváří tam takovéhle laloky na obou stranách, kde částice spolu s magnetickým polem září v rádiovém oboru. Čili to je takový kombinovaný snímek, kde v optickém oboru je veprostřed vidět, jak vypadá ta galaxie a potom v rádiovém oboru je tady do toho dokomponován obraz toho výtrysku a to, jak se brzdí v tom mezigalaktickém prostoru. Takže vidíte, že prostě galaxie samotná je obrovská, ale ten výtrysk, který je ještě mnohonásobně větší než ta galaxie sama. No a v případě těch supermasivních černých děr ty metody jsou částečně podobné, ale jsou tam drobné odlišnosti. Například k tomu, abychom zjistili, jak těžká je ta supermasivní černá díra ve středu, tak používáme měření vodních mejzrů, protože ona je tam jenom jedna, takže tam nelze použít tu metodu měření nějakého posunu spektrálních čar díky oběhu dvou těles okolo sebe. Ale je možné měřit posun frekvence vodní molekuly v různých vzdálenostech od té černé díry v případě, že tam je zase nějaký disk plynu, který obíhá okolo toho centrálního tělesa. V případě naší galaxie a supermasivní černé díry v jejím středu máme ještě tu výhodu, že se dá vlastně použít pozorování ze Země k tomu, abychom nahlédli do poměrně blízkého okolí té černé díry a sledovali pohyby hvězd a potom pomocí Newtonova zákona z těch pohybů vypočítali hmotnost supermasivní černé díry, která je ve středu Mléčné dráhy. Pak je to podobně jako u těch hvězd černých děr variabilita, kdy zase ta časová proměnnost nám dává nějaké informace o tom, jak kompaktní to centrální těleso je. A stejně jako u těch hvězdných pozorování té železné čáry nám zase umožní určit to, jak ty černé díry rotují, ty supermasivní. No a všichni víme, že teda astronomům se podařilo některé černé díry pozorovat, nebo přinejmenším jednu. A ono to ale není vůbec jednoduché a já potom ještě k závěru ukážu, jak to vlastně funguje, tak trochu ve zkratce. Ale když si teda vezmeme za příklad supermasivní černou díru v centru naší galaxie, tak tam jsme zjistili, že její hmotnost je nějaký 4 milion násobek hmotnosti našeho Slunce a vzdálenost je 18 000 světelných let. Což, když se přepočítá na průměr a na úhlovou velikost, tak ty 4 miliony světelných let odpovídají průměru asi 13 milionům kilometrů. To
znamená, ta černá díra je asi 10x větší než naše Slunce. A protože je v této obrovské vzdálenosti 18 000 světelných let, tak má obvykle úhlovou velikost jenom 15 miliontin úhlové vteřiny. A abych trošku přiblížil, jak je to málo, tak astronomové totiž běžně počítají velikosti objektu právě na ty úhlové vteřiny, protože není to jen o tom, jak je ten objekt veliký, a nebo jak je daleko, ale je to právě kombinace těchto dvou velikostí a vzdálenosti, teda, která právě udává tu úhlovou velikost a to, jak vlastně ten objekt vidíme, buď to okem nebo v dalekohledu. Takže jedna úhlová vteřina je jedna 3600 úhlového stupně, přičemž rozlišovací schopnost oka je asi 70 úhlových vteřin. Takže nejmenší objekt, který naše oko dokáže rozlišit, je asi tak zhruba 70 úhlových vteřin. Samozřejmě někdo má zrak lepší a někdo horší. No a to je zhruba velikost planety Jupiter na obloze. Takže v těchto dnech, kdy je na obloze vidět Jupiter i Saturn, tak si můžete tohleto vyzkoušet a pokud máte lepší zrak, tak vlastně i pouhým okem byste měli rozeznat ten Jupiter na obloze jako nějaký plošný útvar. A neměl by vypadat úplně jako hvězda, mělo by být patrné, že je to planeta a že to má nějakou velikost. Saturn samozřejmě je mnohem dál a je trošku menší, takže u Saturnu ani běžným okem nepoznáte, nebo neměli byste poznat rozdíl od hvězdy. Takže můžete tyhle dvě planety, které jsou tam teďka vidět poměrně blízko sebe, porovnat a zjistit, teda, jestli vidíte dobře nebo hůře. Když se podíváme na nejbližší hvězdu naší sluneční soustavě, což je Proxima v souhvězdí Kentaura, tak její úhlová velikost je tisícina úhlové vteřiny. A to je mimochodem úhlová velikost, kterou jsme schopni těmi nejlepšími dalekohledy, které na Zemi máme, rozlišit. Takže kdybychom se koukali na tuhle hvězdu dalekohledy Evropské jižní observatoře, tak bychom ji viděli jako takový zhruba plošní útvar, asi tak, jako když okem pozorujeme ten Jupiter na obloze bez použití dalekohledu. No a když se teda vrátím k tomu předchozímu panelu s velikostmi černých děr, tak tady vidíte, že nalevo v případě té černé díry ve středu Mléčné dráhy je ta velikost 15 miliontin úhlové vteřiny. To znamená, to ještě bychom potřebovali dalekohled, který má tisíckrát lepší rozlišení než ty největší samostatné dalekohledy, které na Zemi jsou. No a v případě černé díry Cygnus X1, čili těch černých děr, které vznikají z hvězd, přestože jsou Zemi mnohem blíž. Tady ta černá díra má vzdálenost 6 000 světelných let, ale víme o jiných, které jsou třeba jenom 1000 světelných let daleko. Tak ta velikost je ještě jako tisíckrát méně, čili není to několik miliontin úhlové vteřiny, ale je to několik miliardin úhlové vteřiny. A abychom dokázali pozorovat nějakým způsobem tyhle ty černé díry, tak tady by bylo potřeba postavit dalekohled, který by byl ne na Zemi a ani ne na Měsíci, ale museli bychom postavit dalekohled, který by sahal až k oběžné dráze Marsu. No a pak je ta černá díra M87, která před nějakým půl druhým rokem byla prakticky na všech stránkách novin a časopisů. A ta je sice mnoho násobně dál než supermasivní černá díra v jádře naší galaxie, konkrétně zhruba tisíckrát, ale ona je taky zhruba tisíckrát těžší. Takže v tom poměru velikost děleno vzdálenost, když se počítá ta úhlová velikost, tak tam to vychází zhruba podobně. Čili přestože je mnohem dál,
a díky tomu, že je větší, tak její úhlová velikost je zhruba podobná jako úhlová velikost té naší supermasivní černé díry a nám to velice dobře umožňuje ji pozorovat, přestože teda leží v vzdálené galaxii. No a pak se tady stručně zmíním ještě o černých dírách, které by měly ležet někde jako v tom hmotnostním spektru uprostřed. Čili ty hvězdné černé díry mají hmotnosti počítané na několik desítek násobků hmotnosti Slunce a ty supermasivní miliony až miliardy. A pak je tam ale obrovské prázdno mezi tím, kde by mohly být černé díry s hmotnostmi 100, 1000, 10 000 nebo 100 000 hmotností Slunce. A to je takový jako pro astronomy trochu otazník, protože my je nepozorujeme. A tady se jenom právě letmo dotknu té Nobelovy ceny, která byla udělena v roce 2017. Protože ty gravitační vlny, to je přesně nástroj, který nám umožní vlastně zaznamenat i černé díry, které bychom normálně neviděli. Třeba kombinace dvojhvězdy, kde je černá díra s černou dírou, není tam žádný plyn, čili ani jeden ten objekt nemá okolo sebe nic, co by ho prozradilo a běžným pozorováním, ať už v jakémkoliv oboru elektromagnetického spektra, my bychom se o takovém systému vlastně nikdy neměli šanci dozvědět. Ale srážka těchto dvou těles v okamžiku, kdy oni se k sobě přiblíží a splynou, tak je právě prozradí formou těch gravitačních vln. A z tvaru té příchozí gravitační vlny my dokážeme zjistit jednak místo na obloze, kde ten systém je, potom hmotnosti těch dvou objektů a vzdálenost. No a překvapivě se ukazuje, že právě hmotnosti těch objektů jsou často mnohem větší, než jsou takové běžné hmotnosti, které pozorujeme těch stelárních černých děr. Takže pozorujeme srážky černých děr, které váží třeba 50 a 80 hmotností Slunce a to jsou jako hmotnosti, které jsme nikdy zatím nepozorovali u nějaké známé stelární černé díry, kterou vidíme v rentgenovém, rádiovém nebo infračerveném oboru jako těmi pozemskými pozorováními. Takže tady se otevírá ještě mnohem jako zajímavější okno a bude to ještě zajímavější s tím, jak vzrůstá zaprvé citlivost těch detektorů gravitačních vln, které se neustále vylepšují. A potom, když se teda s tím detektorem vypravíme na oběžnou dráhu, protože na Zemi jsme vlastně omezeni tou citlivostí, která nám vybírá jenom určitý rozsah těch hmotností a pokud chceme právě se přiblížit tomu rozsahu řekněme 10 nebo spíš 100 000 hmotností Slunce, tak tam potřebujeme udělat mnohem delší poměr ramen a tam se musíme vypravit na oběžnou dráhu, čili musíme počkat někdy do roku 2030 a dále, kdyby měla být na oběžnou dráhu umístěna observatoř LIZA, která bude ty gravitační vlny měřit ve vesmíru. No a teď už se můžeme podívat trošku podrobně na tu supermasivní černou díru ve středu naší galaxie. Takhle zhruba vypadá naše galaxie. My samozřejmě žijeme v ní, takže se nemůžeme podívat ze zhora, takže tohle je snímek jiné galaxie, která ale je té naší velice podobná. Má velmi podobnou strukturu těch spirálních ramen, má takovou drobnou příčku tady uprostřed a tady má oblast, kde je největší koncentrace hvězd a v samém středu potom se někde nachází ta černá díra. Ty vzdálenostní poměry jsou jako obrovské a vlastně jsou jako strašně obtížně představitelné. Tady někde v tom druhém spirálním ramenu je naše sluneční soustava a od ní do galaktického středu je parseků nebo také 26 000 světelných let a nebo také zhruba 1,5 miliardy astronomických jednotek, čili násobku vzdálenosti Země a Slunce. No a celá ta galaxie má v průměru asi 100 000 světelných let. Ale aby se to dalo nějak představit, jak obrovská vzdálenost to je, tak považte, že na Zemi vysíláme už asi 100 let elektromagnetické záření. Máme televizní a rádiové vysílání a zejména to rádiové vysílání samozřejmě opouští Zemi a putuje dál do
toho galaktického prostoru. Takže v principu někdo, kdo je v současné chvíli 100 světelných let od nás, by si právě mohl poslechnout první Marconiho vysílání pomocí rádiových vln. No a ta oblast, kterou jsme jako takhle oslovili, zasáhli tím elektromagnetickým zářením, kdyby se o nás třeba nějaká mimozemská civilizace tímto způsobem mohla dovědět, tak má teda průměr 100 světelných let, což je ovšem tady ve srovnání s rozměrem celé té galaxie naprosto nepatrná sféra. A tady u té šipky to červené kolečko, to právě ukazuje, jak velká oblast těch 100 světelných let je ve srovnání s tou vzdáleností, která nás dělí od středu galaxie. No a my se do toho středu galaxie můžeme dívat v různých oblastech toho elektromagnetického spektra, ale naopak v mnoha oblastech elektromagnetického spektra se ze Země dívat nemůžeme. A je to dáno tím, že atmosféra není úplně propustná právě pro mnoho vlnových délek. A zejména se to týká právě těch vlnových délek, které jsou krátké, čili ultrafialové záření, rentgenové záření nebo částečně gamma záření. A potom v oblasti vlnových délek, která je zase trošku delší než viditelné světlo, čili někde v oblastech dalekého infračerveného nebo rádiového spektra. Takže tady se podíváme od zhora dolů různé snímky v různých právě vlnových délkách. A čím jasnější ten střed galaxie je, tak tím lépe se v té dané vlnové délce na to centrum galaxie dívá. Čili tady vidíme, že v rádiových, dlouhých rádiových vlnách je tady hodně jasná oblast a to jsou vlnové délky, které dobře prochází atmosférou. Nebo pak potom tady čára vodíku okolo 22 cm, ta vlastně atmosféru téměř neprochází a je tady komplikované tam něco vidět. A je to vlastně zejména proto, že ne, že by to úplně neprocházelo atmosférou, ale že mezi námi a tím galaktickým středem je spousta plynu a prachu, které tohleto záření pohlcuje. Potom se můžeme posunout tady do té infračervené oblasti, což je taky vhodná oblast na pozorování ze Země objektů, které jsou v galaktickém středu. Pak tady přecházíme přes střední a blízkou infračervenou oblast do optické oblasti. A tady právě vidíte, že v tom galaktickém středu v té optické oblasti je vlastně takové tmavé místo. A to je způsobeno tím, že záření z těch hvězd, které tam jsou, je zastíněno různými molekulárními oblaky, které ho pohlcují. No a potom je tady rentgenová a gamma oblast a to jsou zase sice dobré vlnové délky k tomu, abychom nahlédli až do galaktického středu, ale nikoli ze Země, ale musíme z oběžné dráhy, protože ty vlnové délky neprochází atmosférou. No a ještě ukážu, kam se vlastně dívat, když bychom se chtěli podívat do středu galaxie, tak v našich zeměpisných šířkách je potřeba počkat na letní oblohu, kdy ten střed galaxie vystoupá nejvýš nad horizont. A tady vidíte pás Mléčné dráhy. Tady je také souhvězdí Orla, pak následuje souhvězdí Štítu a tady je souhvězdí Střelce, které má tvar takové čajové konvičky, která má tady ten zobáček a ten zhrbáček zhruba takhle míří do místa, kde je právě ten střed naší galaxie a kde by mělo být v té Mléčné dráze vidět nejvíc hvězd. Ale právě proto, že tam jsou v té rovině pohledu ta oblaka tmavého plynu, tak tady vlastně vidíme, že to zjasnění té Mléčné dráhy není takové a naopak je tady spíš taková tmavší oblast.
Čili my si musíme vybrat nějakou vlnovou délku, která je vhodnější. A je to teda buď to rentgenové záření. A tohle to je obrázek, který ukazuje, jak vypadá ta oblast poblíž středu galaxie, když se podíváme rentgenovýma očima. Čili ten samotný střed je tady veprostřed, tam, kde je ta šipka označená jako Sagittarius A. A potom tady vidíme různé objekty, které září energetickým zářením a jsou to typicky pozůstatky supernov nebo oblaka velmi horkého plynu. V infračervené oblasti se ten obrázek úplně promění, ačkoliv ukazuje úplně stejnou část oblohy. Ten střed galaxie je zase tady, kde je napsáno Sagittarius A. A v té infračervené oblasti zase vidíme především oblaka chladnějšího plynu, nebo řekněme v astronomické terminologii takového teplejšího plynu. A když se podíváme do rádiové oblasti, tak tady vidíme naopak chladný plyn. Čili tady vidíte třeba pozůstatky supernov, tady tyhle ty obálky, když některé mají veprostřed ještě tu původní hvězdu nebo její pozůstatek, tady dole třeba, tak to všechno jsou pozůstatky po výbuchu hvězd a je to chladný plyn té hvězdné obálky, který se rozletěl do prostoru. No a když se podíváme ještě trošku blíž, čili přiblížíme si tam tu oblast toho středu galaxie, tak vidíme jasný rádiový zdroj. Tohle je pozorování na delších vlnových délkách. Čili tady veprostřed září zdroj, který je velmi jasný v rádiovém oboru. A tady okolo něj vidíme takové tři proudy hmoty. Takhle probíhá jeden, tady probíhá druhý, a pak je tady proud hmoty, který probíhá tímto směrem. A jsou to takové tři proudy hmoty, které obepínají to centrální těleso. My to samozřejmě vidíme v projekci, ale ty proudy hmoty jsou každý trochu jinak natočený v prostoru a slouží částečně jako zásobárna hmoty a čas od času ta černá díra nějakým způsobem září, protože k ní přijde část hmoty právě z těchto oblaků, které se tam okolo ní obepínají. Tady je ještě jeden barevný snímek téhož v infračervené části spektra. Takže vidíte tady opět ty tři, tady jeden, tady druhý a tady třetí pás hmoty. Vidíte, že to není úplně souvislý prstenec, ale že je takový roztrhaný, nebo všechny tři jsou vlastně roztrhané a to souvisí nějakým způsobem s tím, že to možná dřív byl souvislý prstenec, který se nějakým způsobem fragmentoval a rozpadl na takové chuchvalce hmoty v důsledku toho, že ten gravitační potenciál nebo to gravitační pole, které tam je, tak není úplně stejnorodé a je tam spousta hvězd, kromě té supermasivní černé díry, která nějakým způsobem narušují potom to proudění té hmoty, takže se to takhle roztrhá. No a teď se můžeme podívat teda, jak ze Země můžeme pozorovat ten galaktický střed. Takže tohle je pohled z Evropské jižní observatoře, která je umístěna v Andách v Chile. A to zvětšení, které teďka se ukazuje, tak je pohled těch dalekohledů, které tam jsou umístěny do galaktického středu. V tomhle okamžiku se to pohled z optického oboru přepíná do infračerveného. Takže všechny tyhle ty žluté hvězdy, to jsou hvězdy, které už vidíme v infračerveném oboru. A potom tady vidíte ten charakteristický řetízek čtyř hvězd, kterému se říká smajlík. A tady pod tou poslední hvězdou, zhruba v těchto místech, se nachází ta supermasivní černá díra. A v jejím okolí vidíme tyhle ty hvězdy, což jsou poměrně mladé modré hvězdy, které jsou dobře vidět v tomhle přiblížení. My tady nevidíme tu samotnou černou díru, protože ona nemá ve svém okolí nějaký ten plyn a prach, který by mohla pohlcovat a který, kdyby se zahřál, tak by zářil
a my bychom teda viděli ne ten samotný objekt, ale viděli bychom ten plyn v tom jeho bezprostředním okolí. A to tady není, takže my vidíme jenom tyhle ty hvězdy, které jsou tam okolo a když se podíváme jeden rok a podíváme se druhý rok a podíváme se třetí rok, tak můžeme porovnat polohy těch hvězd a to, jak se v průběhu toho jednoho roku změnily. A když to takhle uděláme dostatečně dlouho, tak můžeme zrekonstruovat dráhy těch hvězd a potom použít Keplerův zákon na to, abychom vypočítali, jak těžké je to těleso, které je tam v tom středu. Tady je vidět celé to pole, čili tohle je už zpracovaný a očištěný snímek, kde jsou identifikovány veškeré hvězdy, které na něm jsou vidět. Vidíte, že každá ta hvězda má nějaké označení. Vždycky to S jako Sagittarius, čili střelec, a potom nějaké číslo. A u každé té hvězdy máme zmapováno, jakým směrem se pohybuje, jakou rychlostí a s jakou oběžnou dobou. A vlastně máme pro každou tu hvězdu zjištěny parametry těch jejich drah. A zejména to platí o těch hvězdách, které jsou nejblíž. Čili tady veprostřed je někde ta černá díra a jedna z těch nejbližších hvězd je S2 a S1. Tady je hvězda, která má označení S2 a tady je S1. A to jsou hvězdy, které tam obíhají nejblíž a její dráhy právě byly nejpřínosnější pro to, abychom se o té černé díře dozvěděli co nejvíc. No a tady vidíte právě komponovaný snímek, který ukazuje složená pozorování z těch jednotlivých let. A je tady vidět, když se podíváme teda třeba na levo, kde není teda ukázáno to pozorování jako takové, ale jsou tam jenom počítačově namalované ty polohy těch hvězd, jak ty hvězdičky obíhají právě po těch elipsách. A vidíte docela dobře i tady, právě tohle to je ta hvězda S2, která tady dělá takovouhle elipsu. A vidíte úplně nádherně, že to přesně vypadá jako Keplerovy zákony, že ta hvězda se pohybuje za prvé po elipse, za druhé se pohybuje rychleji v tom pericentru, než když je od té černé díry nejdál, kde ta rychlost je nejpomalejší. A všechno to, co Johannes Kepler teda v těch svých třech Keplerových zákonech formuloval, tady přesně vidíme a z toho jsme schopni spočítat, jak je těžké to těleso ve středu, které tam není vidět. Můžeme si to ještě přiblížit. A ta černá díra je zhruba v tom místě, kde teďka já ukazuju myší. A teď tam jako ta jedna z těch nejbližších a nejjasnějších hvězd okolo toho postupně obíhá. No a je takových několik milníků, které vlastně jako ohraničují to poznání té supermasivní černé díry ve středu Mléčné dráhy. A prvním z nich je článek z roku 1974, který popisuje rádiové pozorování právě toho rádiového zdroje, který později, jak se ukázalo, je černou dírou, kdy autoři říkají, že tedy pozoroval jasný rádiový zdroj, který v rámci rozlišení toho radioteleskopu, který tenkrát použili, nemohli prostorově rozlišit. Čili tady je krátké shrnutí toho článku a tady vidíte, že to rozlišení, které oni udávají, nebo teda, který měl ten jejich radioteleskop a velikost teda toho objektu, který oni pozorovali, udávají, že je nutně menší než 1/10 úhlové vteřiny. A když se vrátím k začátku té prezentace, tak tam jsem ukazoval, že skutečná velikost je teda asi 15 miliontin úhlové vteřiny. Takže tady je vidět, jak daleko vlastně ještě v tom roce 74 byly od té skutečné velikosti té černé díry. No a potom je tady série článků, která začala zhruba okolo přelomu tisíciletí, A je to právě pozorování těch jednotlivých hvězd a konkrétně tady teda se popisuje právě ta hvězda S2 a její oběžná doba, která má 15-letou periodu.
No a protože to teda bylo někdy na začátku tisíciletí a dnes máme rok 2020, tak vlastně vidíte, že už jsme pozorovali jednu celou otočku té hvězdy po její eliptické dráze a ta hvězda má nakročeno vlastně k druhé otočce. A ve skutečnosti už vlastně ty otočky máme kompletní skoro dvě, protože to pozorování probíhá někdy od poloviny 90. let, takže za 3 roky nebo tak nějak budeme mít pozorovány dvě oběžné periody. No a pomocí teda oběžných drah těchto hvězd se právě zjistilo nebo spočítalo, že hmotnost toho centrálního tělesa je 4 miliony hmotností Slunce, což potom ve spojitosti s ještě vylepšenými rádovými pozorováními a s jejich zvýšenou rozlišovací schopností vede nevyhnutelně k závěru, že to centrální těleso je obrovsky těžké, ale přestože je tak těžké, tak je prostorově hodně malé. A jediný objekt, který astronomie zná, nebo fyzika zná, který tohleto splňuje, tak je černá díra. A na základě dalších ještě pozorování přístrojem Gravity, což je soustava 4 teleskopů právě na Evropské jižní observatoři, se podařilo pozorovat oblaka plynu, která prolétala okolo té černé díry rychlosti světla. A ta změna toho pozorovaného signálu přesně odpovídala vypočtenému modelu obíhající skvrny okolo černé díry, včetně všech efektů, které obecná teorie relativity předpovídá, že by tam měly nastat a být vidět. Pak je tady další pozorování právě té hvězdy S2, která při průchodu pericentem při rychlosti asi 2,5% rychlosti světla se přiblížila té černé díře natolik, že se podařilo změnit gravitační rudý posuv, což je zase jeden z efektů, který obecná teorie relativity předpovídá, že by se v blízkosti hmotného tělesa měl projevit. A u stejné hvězdy se právě při průchodu tím pericentrem ukázalo, že ta trajektorie není uzavřená, čili že to není uzavřená elipsa, ale že ta elipsa se pootáčí. A je to zase něco, co souvisí s dilatací času a předpovídá to teorie relativity a byl to jeden ze základních vlastně testů teorie relativity. Když s ní Einstein přišel, tak pomocí ní vysvětlil do té doby vlastně příspěvek ke stáčení oběžné dráhy planety Merkur. No a na základě těchto tří a ještě těch předchozích pozorování byl tenhle ten objekt, který se teda označuje Sagittarius A s hvězdičkou. To hvězdičku, ta hvězdička vyjadřuje tu černou díru, tak byl prohlášen za černou díru. No a následně tedy za tento objev obdrželi Reinhard Genzel a Andrea Goetz letos Nobelovu cenu za fyziku. A ta Nobelova cena není jenom ocenění individuální, i když to samozřejmě je takto prezentováno, ale myslím si, že to je ocenění taky obrovského úsilí všech techniků, kteří se na těch pozorováních podíleli a celého toho přístrojového vybavení a té technologie, která k tomu pozorování byla použita. Rád bych teda tady na pár slidech ukázal, co to všechno znamená a co to obráší. Takže tohle to je panoramatický snímek dalekohledu VLT, jednoho z těch čtyřech. A abychom se v tom trošku zorientovali, tak tady nahoře tenhle ten bílý prstenec, to je vlastně závěs pro sekundární zrcadlo dalekohledu, které vidíte tady. Čili to světlo přichází někde ze zhora po otevření koupule skrz tady ten bílý prstenec, někde tady do té spodní části, kde je primární zrcadlo.
Od toho zrcadla se odráží zpět nahoru, tady k tomu sekundárnímu zrcadlu, a sekundární zrcadlo ho odráží zpátky dolů a ten už úzký svazek světla prostupuje otvorem ve středu toho primárního zrcadla a potom je tam ještě jedno rovné zrcadlo v úhlu 45 stupňů, které ten obraz posílá tady do toho detektoru. A právě tohleto zrcadlo, které tam odráží ten obraz, který přichází ze zhora, tak aby dále postupoval do strany, je to klíčové, protože na něm se odehrává celá ta magie toho pozorování hvězdiček okolo středu, okolo supermasivní černé díry, která je ve středu galaxie. Totiž bez něčeho, čemu se říká adaptivní optika, bychom nebyli vůbec schopni ty hvězdy pozorovat. Tohle je takový ikonický obrázek toho dalekohledu s několika svazky laserových paprsků, které vysoko v atmosféře vytvářejí umělé hvězdy. A to je z toho důvodu, že atmosféra se trošku chvěje a i když pozorujete v oblastech, které jsou na Zemi ty nejlepší z nejlepších k pozorování vzdálených a malých objektů ve vesmíru, tak přece jen ta atmosféra ten obraz podstatným způsobem rozostřuje, protože není stálá, ale neustále se proměňuje velmi rychle a v různých místech se různým způsobem mění hustota vzduchu, což potom ten obraz dělá neostrý. A ten princip adaptivní optiky spočívá v tom, že někde vysoko v atmosféře pomocí toho laserového paprsku se vytvoří umělá hvězda. A ta umělá hvězda se tam udělá tak, aby byla v zorném poli toho dalekohledu. Čili dalekohled pozoruje ty hvězdy, které jsou někde daleko ve středu galaxie, ale s nimi je tam obraz i téhleté umělé hvězdy. A jak to světlo z téhle umělé hvězdy prostupuje právě těmi rozvlněnými vrstvami atmosféry, tak se trochu pokřiví a ta hvězda není vidět jako ostrý bod, ale je vidět jako takové rozmazané kolečko. A tam potom nastupuje tohleto zrcadlo, které ovládá počítač a ten vyhodnocuje právě obraz té umělé hvězdy a na základě toho upravuje tvar toho zrcadla, který není rovný, ale je tam spousta takových malých elektronických motůrků, které trošku posouvají s tou rovinou toho zrcadla v různých místech různým způsobem, tak aby co nejlépe vlastně simulovali to momentální rozložení hustotní vln v atmosféře a obraz té umělé hvězdy co nejlépe zaostřili. A tím se samozřejmě potom zaostří i obraz těch skutečných hvězd, které jsou mnohonásobně dál. Takže tady ukázka, jak bychom viděli vlastně to pole těch hvězd bez adaptivní optiky a s použitím adaptivní optiky. A vidíte, že ten rozdíl je naprosto zásadní. A ta adaptivní optika je ta technologie, která nám umožnila vlastně nahlédnout až do toho samého galaktického středu. A oběma těm týmům, jak tomu vedené Reinhardem Genslem, tak i týmu vedené Andreou Goetz, bylo jasné, že bez této technologie se neobejdou. Oni zpočátku zkoušeli vlastně dělat jenom krátké expozice, tak aby eliminovali ty změny v atmosféře, čili dělali třeba dvouvteřinové expozice a dělali jich několik za sebou a potom je skládali na sebe, ale přestože to vedlo jako k nějakému posunu, tak to má tu nevýhodu, že vlastně vidíte jenom ty nejjasnější hvězdy vždycky. A pokud chcete pozorovat i oběžné dráhy těch méně jasných hvězd, tak ta optika je potom vlastně jediné východisko z té situace a je nutné ji nasadit. Čili ta Nobelová cena jako je ocenění té fyziky a téhleté vědecké části celého toho experimentu, ale potom je tam ještě ta přístrojová část, která je jako neméně úžasná a která vlastně jakoby v té ceně není vidět.
Jenom abychom si udělali takovou představu, jak ten dalekohled vlastně zvětšuje. Tak tohle to je tím dalekohledem VLT na měsíc nebo na planetu Saturn. A můžete vyzkoušet, jak je vidět planeta Saturn na hvězdárně dalekohledu a jaký teda rozdíl udělá ten dalekohled VLT. Ale ještě vlastně lepší ukázka toho obrovského zvětšení toho dalekohledu je vidět tady, kdy jsem teda namaloval pohled z Brna, z hvězdárny na Kraví hoře, která je vidět tady dole, severozápadním směrem, kde jsou Krkonoše. Čili tam někde na tom obzoru, tady v těchto těch místech, je vidět hřeben Krkonoš. A kdybychom teda tady postavili ten dalekohled VLT, tak to jeho zvětšení by nám umožnilo si ten hřeben nádherně přiblížit. Ale nejenom, že by viděli ten hřeben těch Krkonoš, ale viděli bychom teda i naši nejvyšší horu. A na té naší hoře, bychom si přečetli tenhle ten nápis. A ve skutečnosti bychom přečetli nejenom tady ten nápis na té turistické značce, ale přečetli bychom i noviny. A teď se dostáváme ještě v závěru k černé díře M87, což je vlastně první vyfocená černá díra, nebo řekněme černá díra, s ním k jejíž okolí jsme byli schopni pořídit pomocí pozemských dalekohledů. A tady se dostáváme na rozlišení, které je ještě tisíckrát lepší, než dokážeme udělat na těch dalekohledech VLT, ale za cenu, která je taky mnohonásobně větší. Tak tohle je pohled na galaxii M87, která vypadá mnohem odlišně od té naší. Tady vidíte, že tam nejsou skoro žádná spirální ramena. A tady je vidět ten výtrys, který naše galaxie nemá, ale ta galaxie M87 ho má. A po řadu let jsme vlastně zlepšovali rozlišení a způsob, jak teda se podívat na to, co se děje v tom samém středu té galaxie. Čili tady vidíte několik pozorování různými přístroji. Napřed teda jsme viděli vlastně jenom ten výtrysk s tím jeho dobržděním v extragalaktickém prostoru. Potom, když se podíváme tady do toho samého středu, tak vidíme, jak z toho výtrysku v tom výtrysku proudí takové různé zhluky hmoty. A nakonec se teda podařilo pomocí kombinace radioteleskopů rozmístěných po celé Zemi spojit interferometrické pozorování a podívat se až do úplného jádra té galaxie M87 a zobrazit si úplně bezprostřední okolí horizontu událostí té supermasivní černé díry, která se tam nalézá. Takže tady vidíme průvod té galaxie, tady je ten výtrysk, v jehož patě je ta supermasivní černá díra, která teda potom v tom je ale jako počítačovou rekonstrukcí, není to jako opravdová fotografie, vypadá tímhle tím způsobem. A když se teda krátce zastavíme o tom, jak vlastně se tohleto pozorování realizovalo a co je na ně vidět, tak my, abychom dokázali dosáhnout ještě tisícinásobného zlepšení, než má jeden jednotlivý dalekohled, tak musíme těch dalekohledů použít víc a rozprostřít je po ploše, která je zhruba tisíckrát větší, než je plocha jednoho toho samotného dalekohledu. Čili v našem případě je to vlastně celá zeměkoule, která slouží jako být jako jeden velký dalekohled. Ale místo toho, co bychom tu zeměkouli obestavili plechem a udělali z ní jeden velký teleskop, což by nebylo možné ani technicky, ani finančně, tak používáme několik dalekohledů, které vlastně dělají takové malé okno do toho celkového obrázku.
Čili zatímco běžný dalekohled funguje tady tím způsobem, jak je ukázáno napravo, že záření z různých míst toho tělesa, které pozorujeme, dopadá na různá místa sběrné plochy toho dalekohledu a potom se to veprostřed vyfotí fotoaparátem a máme ten snímek, tak v případě toho interferometru vlastně záření z těch různých míst dopadá do různých dalekohledů. A to se potom musí počítačově nějakým způsobem zpracovat a dát dohromady a správně sfázovat. A ten počítač potom vyprodukuje ten žádaný obrázek. Detaily to je samozřejmě mnohem složitější a vyžadovalo by to samostatné povídání. Tady je ukázáno, které ty dalekohledy na Zemi tam vlastně jsou zapojeny. A nejklíčovější součást celé téhleté soustavy je dalekohled ALMA, který má velkou sběrnou plochu, čili ten zajistí ten největší příspěvek k tomu signálu, který pozorujeme. A druhou klíčovou součástí jsou dalekohledy, které jsou od něj co nejdál. Čili to jsou dalekohledy tady na Havaji, tady v Evropě a zejména teda to byl dalekohled na jižním pólu, protože právě ta největší základna, či vzdálenost právě těch dvou párů teleskopů určuje rozlišení toho výsledného snímku. No a tady je ukázáno, co tam vlastně je vidět. Čili ten snímek spočívá v tom, že tam vidíme jakýsi prstenec zářivé hmoty, což je jakási projekce, teda plynu, horkého plynu, který takhle krouží okolo té černé díry, která je tady v tom samém středu. A díky gravitačnímu ohybu světla, různé ty paprsky, které vlastně původně míří úplně jiným směrem než k Zemi, tak jsou v gravitačním poli té černé díry ohnuty a stočeny tak, že nakonec míří v tom směru, v jakém my pozorujeme. A my tam vidíme teda ten prstenec, v jehož středu je tmavé místo a to je právě silueta té černé díry, nebo ten její stín, čili tam koukáme na ten horizont událostí, který je ale tmavý, protože z té černé díry žádné záření nevychází. No a my vlastně vidíme světlo, které tam produkuje ten plyn, který se pohybuje jednak v gravitačním poli té černé díry a jednak ještě v magnetickém poli, které si tam sám vytváří. A částice toho plynu se podle těch magnetických siločar pohybují po takových spirálách a přitom září. A tyhle ty fotony, které právě ten plyn vyzařuje, tak to jsou právě ty, co my vidíme. Čili z toho snímku se dovídáme nejenom uspořádání té hmoty, ale dovídáme se i o tom, jaké je uspořádání magnetického pole, což je mimořádně zajímavé teda jakoby pro teoretický výzkum jednak té černé díry, ale zejména teda toho plynu v okolí a jakým způsobem on se tam chová, proudí a jakým způsobem potom ho ta černá díra pohlcuje a jak s tím souvisí ten výtrysk. Čili tady je takový souhrnný obrázek toho, co my jsme se o této černé díře dozvěděli. A v zásadě by se řeklo, že toho není moc, čili víme, že tam je nějaký takový disk plynu, který rotuje ve stejném směru jako ručičky na hodinkách. Potom je tam výtrysk, který míří jednak směrem k nám a jednak směrem od nás, ale protože ty částice v něm se pohybují rychlostí, které jsou blízké rychlosti světla, tak my vlastně vidíme díky těm relativistickým efektům jenom tu část toho výtrysku, která míří k nám, čili tuhletu část. A na tom snímku černé díry potom vidíme tenhle ten disk s tím stínem té černé díry veprostřed. A dokážeme jednak určit, jakou má ta černá díra hmotnost, dokážeme určit, jakým směrem se točí. Nedokážeme určit, jak rychle, nebo jaká je prostě ta energie rotační, která je v té černé díře skrytá, protože ten snímek má tu vadu, že vlastně není citlivý tady na ten parametr. Ale potom to studium toho magnetického pole nám ukáže, jak tady to magnetické pole je uspořádáno v tom disku, jestli tam je smotáno nějakým způsobem jako mít na klubíčku, nebo jestli je to jako když ty siločáry trčí všemi směry
a to nám, jak doufáme, teda potom pomůže porozumět tomu, jakým způsobem vlastně potom ty částice jsou vystřelovány tady v těch obrovských rychlostech do toho výtrysku a jak to celé souvisí s tou černou dírou. Tak, to je z prezentace všechno, čili tu asi můžeme teďka vypnout a můžeme přejít k otázkám, pokud nějaké budou. Tak já především velmi děkuji za zajímavou přednášku. Je tam trošku ne, já nic neříkám. Jo, já jenom říkám, že tam byla ozvěna teďka, takže to je trošku nepříjemný. V každém případě tady velmi děkuji za zajímavou přednášku. Ještě než přejdeme na diskuzi, tak jenom děkuji tady všem zhruba 60 sledujícím divákům. Pokud vás tato přednáška zaujala, tak budeme rádi, když dáte našemu kanálu odběr na YouTube, případně když zvážíte naši podporu v crowdfundingovém projektu na Startovači. Odkaz případně najdete v popisku pod videem. A teďka už tady můžeme přejít na otázky, které tady už nějaké přišly. Takže první otázka. Dobrý večer. Lze laikovi vysvětlit relativistický mechanismus stáčení osy oběhu? No, nevím, pokusím se, no. Souvisí to s dilatací času. A za běžných okolností, kdyby prostě nebyla relativita, tak ty oběžné dráhy zůstávají elipsami a jsou pořád stejně natočené v tom prostoru. Ale ta přítomnost toho těžkého tělesa, ať už je to slunce, nebo ještě v tom kompaktnějším případě černá díra, způsobí to, že když se teda to těleso, které obíhá, či planeta nebo ta hvězda, přiblíží v případě planety ke slunci nebo v případě hvězdy k té černé díře, tak pro ní plyne čas trochu pomalej. A to je prostě efekt obecné teorie relativity. Ukazoval to už svého času Jirka Grigar v Oknech vesmíru do Kořán, kdy ten kosmonaut, který padá do černé díry a domluví si s nějakým svým kolegou, který zůstává v bezpečné vzdálenosti, že na něj každou vteřinu blikne baterkou, tak při tom pádu pořád drží tady tu domluvu a každou vteřinu poctivě jednou blikne baterkou na toho svého kolegu, který zůstal tam někde nahoře. Ale tenhle ten kolega právě, jak se ten jeho kamarád blíží a blíží černé díře, tak vidí, že tyhle ty probliknutí vlastně se spožďují, nebo že ten interval mezi nimi se zvětšuje, že za začátku to sice byla vteřina, ale pak už jsou to dvě vteřiny a čím blíž on se dostává k horizontu událostí, tak tím ty intervaly větší. Jak ta planeta oběhne okolo toho slunce, třeba Merkur, tak se dostane poblíž do silnějšího gravitačního pole a tam i ten čas plyne pomalejc. Takže potom i na té dráze té planety se to projeví tím, že se malinko jakoby posune, protože se tam spožďuje se tam ten oběh toho průvodiče vůči jako přepovědi klasického Keplerova zákona podle klasické newtonovské fyziky. Děkuji. Další otázka. Je to tedy tak, že i když se objekt jmenuje v uvozovkách díra, je to v podstatě koule superhusté hmoty? No, to je právě taková zkratka, kterou jako astronomové obvykle děláme, ale kterou je potřeba dobře vysvětlit, že když říkáme, že to je černá díra a že má takový a takový rozměr a takovou hmotnost a takhle velký horizont událostí a takhle rychle rotuje, tak to prostě skoro vypadá, že to je opravdu jakoby nějaké těleso, které je jenom tmavé. A to je všechno, že bychom si tam jako na to mohli šáhnout nebo tak něco, ale tak to není. Ta černá díra, to je prostě oblast prázdného prostoru, která má pro nás, co žijeme na Zemi, jenom jako dost nezvyklé vlastnosti.
například tady ta dilatace času nebo právě ten rudý posuv, čili posuv spektrálních čár směrem k delším vlnovým délkám. A těch jako neobyčejností, které tam panují, je hodně. Ale když bych jste se teda zeptali, co se jako stane, když se přiblížíme k supermasivní černé díře, k tomu jejímu horizontu událostí, jestli si tam jako něčeho všimneme, zajímavého nebo tak, tak já řeknu, dohromady se nic nestane. Samozřejmě si všimnete, že obloha vypadá trošku jinak, a to zejména v tom smyslu, že na polovině oblohy okolo vás uvidíte nějaké hvězdy a ta druhá polovina bude úplně černá. A to je právě ta černá díra nebo ten horizont událostí, který se nachází právě pod vámi, ale který způsobuje, že celá polovina oblohy vlastně není vidět, nebo respektive je prostě černá a celý ten vesmír okolo, který vy vidíte, je smrsknutý jenom druhé poloviny. No a za chvilku projdete tím horizontem událostí. A tam strašně závisí na křivosti. A tyhle ty supermasivní černé díry mají křivost malou, protože vlastně, když spočítáte, jaká je průměrná hustota jakoby v tom objemu toho horizontu událostí, tak tam se dostáváme na nějaký hustoty, které odpovídají asi buď to hustotě vody, nebo i hustotě vzduchu. Jo? A když se postavíte k bazénu, nebo když jsme prostě tady na zemi, okolo nás je vzduch, tak nepociťujeme, že by to na nás nějak působilo nějakou divnou slapovou silou. Prostě se nám tady nic neděje. Takže ani při průchodu tím horizontem událostí, v případě ale jenom těch supermasivních černých děr, to neplatí u těch hvězdných černých děr, tak by se nic nestalo a prostě bychom to normálně přežili a potom bychom pokračovali dál do černé díry. A samozřejmě potom jakoby tam dál někdy už uvnitř toho horizontu událostí poblíž singularity, tam by teprve potom nastaly komplikace, kde by teda ty slepové síly celý ten skafandr a vlastně celého člověka roztrhaly. To jo. Ale ten samotný průchod horizontem událostí, kromě toho, že byste to nějak poznali na tom, jak vypadá hvězdná obloha, by člověk nijak nezaznamenal. Děkuji. A teďka tady mám jednu související otázku. Dobrý večer. Pokud je hmotnost singularity nekonečná, plyne vůbec v této singularity nějaký čas? No, tak hmotnost singularity jako nekonečná není. Prostě v té černé díře je ta daná hmotnost, která se navenek projevuje. Čili pokud z těch pohybů hvězd měříme, že černá díra má hmotnost 4 biliony hmotností Slunce, tak tam opravdu tolikle hmoty je. Jo. A problém je v té samotné singularitě, že podle teda obecné teorie relativity musíte v tom pádu do středu pokračovat tak dlouho, až se dostanete opravdu do středu. Jo. Čili z toho plyne, že ta singularita, a proto se to tak jmenuje, že prostě všechna ta hmota, co v té černé díře je, je soustředěna v jednom bodě, protože je to bod nekonečně malém rozměru a tudíž ta hmota je tam o nekonečně velké hustotě. Ale takhle to říká jenom ta obecná teorie relativity. A když se zeptáte kvantové mechaniky, jak by to mělo fungovat, tak tam vyjdou do hry různý principy neurčitosti a tak dále. A kvantová mechanika prostě dává úplně jinou odpověď. Problém je v tom, že zřejmě žádná z těchto odpovědí není vůbec správná, protože ty dvě teorie prostě na sebe nejdou napasovat, nejdou skloubit a ta správná teorie je teda taková, která se říká teorie všeho, to znamená jak té relativity, tak té kvantové mechaniky a tu ale nikdo ještě nevymyslel. Takže až někdo vymyslí tohleto, tak budeme teprve přesně vědět, jak to vypadá v té singularitě. A do té doby vlastně o tom můžeme jenom tak jako spekulovat, ale z hlediska astronomie to vlastně není až tak důležitý, protože pro astronomii je tou zásadní hranicí ten horizont událostí. A to je něco, co tu singularitu obklopuje a vlastně jako to chrání ten náš vnější okolní svět od toho problému, který se v té singularitě nalézá. Ale protože skrz ten horizont událostí zevnitř ven nemůže nic projít, tak to ten náš svět nemůže ani ovlivnit a pro astronomii to zajímavé není. Děkuji za odpověď. Dalšího tazatele by zajímalo, proč se vlastně upustilo od označení temná hvězda?
No to označení temná hvězda, to byl ten Mitchellův pojem a ono se na to potom zapomnělo, že jo. A když Einstein přišel s teorií relativity, jedním z důsledků právě byla existence takovýchto podivných objektů, tak se pro ně hledal název. A hledal se poměrně dlouho, že jo, protože relativita je tady od roku 1915 a tenhle ten pojem černá díra pochází ze 60. let. Takže se prostě hledal jakoby výstižnější název, který by lépe popsal, co se tam vlastně děje, protože ta situace je trošku jiná, že jo? Ta Mitchellova temná hvězda normálně svítí, akorát všechno to záření, co z ní vyletí, se posléze otočí a spadne zase zpátky na ní. Když to ta černá díra je kvalitativně jiný objekt a z ní žádné záření nevychází a ani nemůže. Děkuji. Další divák se ptá, zda je teoreticky možné, aby výtrysk v ose rotace černé díry byl jen jeden, tedy jen z jednoho pólu černé díry. Není. Nebo prostě se nedomníváme, že by to tak vůbec mělo být a není žádný důvod k tomu, aby to tak bylo. A to, že my pozorujeme jenom jeden, v některých případech je dáno tím, že ten výtrysk je orientován směrem k Zemi. A u těch galaxií, kde ty černé díry jsou orientovány jako kolmo na ten náš směr pohledu, tak tam opravdu vidíme jakoby oba ty výtrysky symetricky. Jo. Prostě ta situace je stejná u všech stran a planuje tam taková rovinná symetrie nahoru a dolů, čili ten výtrysk prostě nemá důvod mířit jenom jedním směrem, vždycky tam jsou ty oba směry. Děkuji. Další otázka. Je ten takzvaný smajlík náhodná projekce hvězd, nebo může mít fyzikální příčinu? No, ten smajlík to je jenom taková náhodná projekce, ono se tomu tak říká, ale prostě je tam takový řetízek čtyř hvězd, které jsou jako jasné a jasně identifikovatelné a zrovna jsou tam tak uspořádány do takového obloučku, ale to si můžete vzít třeba souhvězdí severní koruny a situace je tam jako obdobná. Jo. To jsou hvězdy, které jako jak v tom souhvězdí, tak v případě těch čtyř hvězd, které tvoří ten smajlík, vlastně nejsou prostorově jako svázané. To je jenom projekce na obloze, ale každá z těch hvězd je úplně někde jinde, jako ve vzdálenosti mezi námi a tou hvězdou. Děkuji. Další otázka zní, jak je možné, že neutronové hvězdy jsou stabilní objekty, když doba rozpadu neutronu je dosti krátká? No, doba rozpadu neutronů je jakoby krátká, ale tam samozřejmě není jenom sám neutron v té neutronové hvězdě. A ty neutrony jsou tam jako vázány silnou gravitační interakcí. A když se do toho zapojí celá ta kvantová mechanika, tak ten neutron se stabilizuje. Čili to není v rozporu jakoby s fyzikálním poznáním. On podobně jako v jádře atomu se taky nerozpadá neutron. Právě proto, že tam právě s těmi protony ho váže dohromady ta silná interakce. Děkuji za odpověď. Další otázka. Když se spojí dvě černé díry, vznikne jen větší černá díra, nebo se něco dostane i ven? No, vznikne větší černá díra, ale ne úplně přesně. A ven se právě dostanou ty gravitační vlny. Čili část jakoby energie, která je schovaná v těch černých dírách, nebo můžeme říct jakoby část těch jejich hmotností, se vyzáří ven formou gravitačních vln. Čili pokud máme jednu díru, která je těžká třeba 50 hmotností slunce a druhá 30, tak ta výsledná černá díra nebude mít hmotnost 80, ale bude mít hmotnost třeba 70 nebo 75 hmotností slunce. A ten rozdíl, ta energie odpovídající pěti hmotám slunce, se vyzáří do prostoru ve formě těch gravitačních vln. Děkuji. Další otázka. Jsou černé díry v sluneční soustavě? Tak já doufám, že nejsou. Ale
No, žádnou jsme jako neobjevili a nemáme žádný důvod se domnívat, že ve sluneční soustavě je nějaká černá díra. Samozřejmě jako hypoteticky mnozí lidé uvažují o tom, že mohly vzniknout nějaké mikroskopické černé díry při vzniku vesmíru, které jsou jako velikosti elementární částice, ale nebo takhle ještě jako menší. Jo? Čili to je podobná úvaha, jakoby proč nesežere zeměkouli černá díra, kterou vytvoří urychlovač částic ve švýcarském CERNu. A ten důvod je ten, že i kdyby nějakou takovou černou díru vytvořil, tak ona vlastně je tak malá, že volně prochází mezi částma hmoty. A i když jako všechno to, co tady máme okolo sebe, třeba já tady mám pod sebou stůl, tak vypadá, že z celkem solidního kusu materiálu, tak když se tam podíváme do toho mikroskopem, tak zjistíme, že tam je podobné množství prázdné jako ve vesmíru, že prostě třeba ty atomy v té atomové mřížce jsou od sebe asi tak daleko jako planety od Slunce. A ta černá díra prostě tím na tím prochází ještě snáž s dnešním šmáslem. A i kdyby se nějaká na Zemi vytvořila, tak zkrátka jenom takhle osciluje skrze Zemi od Evropy po Austrálii a nepotká vlastně jedinou částici hmoty, která tu Zemi tvoří. Děkuji. Další otázka. Dokážou uniknout černé díře, neutrina a další takovéto těžko zachytitelné částice? Nedokážou. Černé díře nedokáže uniknout nic, čili cokoliv, co ona zachytí, tak v ní nevyhnutelně zmizí a už se to nedostane ven. A neutrina jsou částice, která jsou mnohem podobná vlastně světlu, i když mají nějakou svou klidovou hmotnost, takže se nepohybují třeba tak rychle jako světlo, ale černá díra samozřejmě normálně může zachytit, můžou okolo ní obíhat a když je pohltí, tak to neutrino v té černé díře zůstává, tam není žádná výjimka. Děkuji. Další otázka. Mohl byste, prosím, stručně zopakovat příčiny vzniku výtrysků? Jak je hmota urychlována na takto vysoké rychlosti? No, to je trošku jako rychle to opravdu jako nejde. Ale souvisí to s takzvaným Penroseovým procesem, což je jeden příspěvek teda Rogera Penrose k astrofyzice. A i za něj vlastně částečně jakoby je ta letošní Nobelova cena. A spočívá to v tom, že ta hmota, tak jak v tom disku, který okolo černé díry je, proudí dokola, tak tam vytváří magnetické pole, který má teda převážně tu azimutální složku, čili vytváří tam takový magnetický vír. Potom ale samozřejmě to magnetické pole nějak musí taky se napojit na ten horizont událostí a ten má tu zvláštní vlastnost, že ten horizont událostí to magnetické pole jako trochu vypuzuje. Takže okolo něj vznikne tam proudová smyčka, která putuje od toho disku ionizovaného plazmatu přes rotační pól té černé díry a potom po horizontu událostí zpátky do toho akrečního disku. A ty částice, které se takhle v té proudové smyčce pohybují, když se dostanou jako někde k tomu pólu, tak tam to helikální magnetické pole je vlastně vystřelí ve směru té osy rotace černé díry obrovskou rychlostí, která jako se domníváme, ale to není úplně jako by prokázáno, nebo takhle to vychází jako z magnetohydrodynamických simulací, že ty částice tuhle tu obrovskou rychlost nabídou právě v tom magnetickém poli jakoby urychlením na rychlost blízkou rychlosti světla. Takže tak jako nějak to funguje a hraje v tom roli i ta samotná černá díra, která, protože ta energie se někde musí vzít a ta se teda částečně bere z toho magnetického pole a částečně se bere jakoby z rotace té černé díry. Čili tu černou díru to zpomaluje, ale to je prostě jakoby tak mohutný objekt, že to vlastně není jakoby na nějakých
škálách vůbec, kterými pozorujeme, zná let, ale ani jakoby tisíců nebo milionů let jako pozorovatelný, že by to s ní něco dělalo, tak ona prostě tu energii do toho dodává. Děkuji. Dalšího diváka by zajímalo, zda je fyzikálně popsán vztah, jak velké množství hmoty dvou černých děr se vyzáří při jejich splynutí. No to samozřejmě jako je exaktně spočítáno a ty gravitační detektory takhle fungují, čili tam, když on zachytí gravitační vlnu, tak ten profil té gravitační vlny okamžitě začíná zpracovat počítač a hledá jakoby z předpočítaní sady různých modelů a všech možných kombinací právě hmotnosti těch dvou černých děr případně a toho, jak jsou daleko a jakým způsobem okolo sebe obíhali a jak rychle se přibližovali, tak hledá jakoby tu křivku, která nejlépe odpovídá průběhu té vlny. A na základě toho se potom určuje, s jakou pravděpodobností teda mají ty černé díry tu nebo tu hmotnost. Takže tenhle ten vztah je a nezávisí jenom na samotné hmotnosti těch dvou černých děr, ale taky na těch orbitálních parametrech, jak okolo sebe obíhají. Ale dá se to jako relativně snadno spočítat. Děkuji. Další otázka. Mohly by teoreticky vzniknout mikroskopické černé díry při interakci vysokoenergetických částic z vesmíru se zemskou atmosférou? Asi ne. Ale zase ta odpověď jako není tak jednoduchá. Prostě je to jako v tom CERNu, tomu rychlovači. Když srazíte dvě částečky hodně dobře, tak aby se opravdu trefily čelo na čelo, tak v principu může vzniknout černá díra. Jo, ale fyzika má za to, že černé díry se vypařují. To znamená, že taková černá díra by zanikla tím procesem vypařování zhruba tak rychle, jak rychle by vznikla. Jo. A ten proces je jako nerozlišitelný. Nebo v tom urychlovači by asi byl vlastně v principu rozlišitelný, protože sráží ty dvě částice a kdyby teda vznikla černá díra, tak to, co je výsledkem té srážky, by byly dva fotony. No, což se tam vlastně dosud nepozorovalo. Vždycky ta srážka probíhá tak, že z toho vznikne sprška různých částic, které se potom zachytávají a analyzují, jakou měli energii, náboj a další prostě ty kvantové čísla. Ale ještě nikdo nikdy neviděl srážku dvou protonů, již výsledkem by byly dva fotony. Takže se máme za to, že se to neděje. Děkuji. Na další otázku jste už v podstatě odpověděl, ale já ji teda přesto přečtu, kdyby se k tomu náhodou chtěli ještě něco doplnit. Neměla by teoreticky mikroskopická černá díra rychle zaniknout kvůli Hawkingovu záření? No, měla. Ale záleží na tom, jak je mikroskopická, že jo? Oni jsou tyhle ty mikroskopické černé díry, co třeba právě mohly vzniknout z různých ústatních fluktuací na počátku vesmíru, čili někdy krátce po Big Bangu. A to jsou černé díry, které by měly teda hmotnost, já nevím, jako molekula nebo něco takového, velice malou velikost a potom ty těžší, jako by vlastně po nějakých 12-13 miliardách let, čili tak, jak je vesmír starý dneska, by se jako dneska měly vypařovat. Čili bychom měli vidět na obloze teda nějaké jako známky tohohle vypařování a někdo si myslí, že gamma záblesky, které sem tam pozorujeme, že to jsou právě tyhle ty známky vypařování těch mikroskopických černých děr. Ne pozorováními, protože i ta mikroskopická černá díra třeba by měla ohýbat světlo. Čili pokud by tady někde byli jakoby v galaxii, tak bychom měli vidět efekt mikročočkování a to, že hvězdy náhodně, tak když je pozorujeme na obloze, mění jasnost, protože mezi námi a tou hvězdou prochází právě taková mikroskopická černá díra. Přestože je mikroskopická, tak pořád jako působí tím svým gravitačním polem a ten jas té hvězdy by měla a tohle to my nepozorujeme a je potom ještě další řada
jiných jako testů, který vlastně omezují velikosti těch mikroskopických černých děr. Takže existuje nenulová pravděpodobnost, že existují, ale to okno, to hmotnostní okno, v kterém jako by se mohli pohybovat, je docela úzké. A opět prostě jsme zatím jako neviděli jediný příklad, který by aspoň nějak jako vzdáleně odpovídal tomu, jak by to mělo vypadat. Děkuji. Další otázka. Pokud je hmota soustředěna do singularity, co se stalo s její hybností? Jak se zachovala, kam se transformovala? No tak hybnost je pouze součin hmotnosti a rychlosti. Jo. Takže z té hybnosti tam zbyde jenom ta hmotnost. A když ta hmota tam nepadá přímo, to znamená jakoby úplně radiální dráze, tak je tam vždycky ještě nějaký moment hybnosti, což ještě tam do toho součinu hmotnosti a rychlosti přidá právě ten poloměr toho, jak ta dráha je odsazená od toho středu. Takže ty jediný dva parametry, které tam potom nakonec zbydou, je hmotnost a moment hybnosti. A to jsou taky samozřejmě ty veličiny, které se ve vesmíru nebo prostě v přírodě zachovávají. Jo? Čili to, na co existuje zákon zachování, tak tyhle ty parametry tam ta černá díra má. A zákony zachování, jak známo, souvisejí se symetriemi v prostoru. A protože máme teda dvě základní symetrie v tom, azimutální a časovou, tak ta časová povídá zákon zachování hmotnosti a ta azimutální zákon zachování momentu hybnosti. Tak proto jsou tam jenom tyhle ty dvě čísla. Děkuji. Další otázka. Dosáhne hmota obíhající v disku černé díry při přechodu přes horizont událostí rychlosti světla, tedy když se mění na gravitační energii? Rychlosti světla dosáhnout nemůže, protože hmota v principu rychlosti světla zkrátka nedosáhne. A aby toho dosáhla, tak byste jí museli dodat nekonečné množství energie. Čili to je právě rozdíl mezi hmotou a světlem. Světlo dosahuje rychlosti světla právě proto, že nemá klidovou hmotnost a ten foton nemůžete vzít a nemůžete ho zastavit, položit na stůl a podívat se na něj. On prostě pořád běží rychlostí světla. Zatímco u té hmoty, která tu klidovou hmotnost má, tak tam to jako není a můžete ji jako urychlovat a můžete se k rychlosti světla blížit, ale rychlosti světla hmota nikdy nedosáhne a jenom se jí může jakoby přiblížit na větší či menší procento. Čili jo, v tom disku ta hmota nabývá ohromných rychlostí a třeba se tady bavíme o polovině rychlosti světla. Ale ono je taky o to, že na rozdíl od Newtonovy fyziky, kde ten disk vlastně může sahat jako libovolně blízko té hvězdy nebo jejímu středu, tak v Einsteinově teorie relativity je tam určitá mez, kde ten disk musí skončit. A pak už ta hmota padá pouze volným pádem a nemá tam tu oporu v odstředivé síle, která by držela na nějaký oběžný dráze v tom disku. Jo. Takže s tím diskem nemůžeme jít až úplně k té černé díře nebo k tomu horizontu. Ten musí skončit někde nad tím horizontem a nevyhnutelně teda ta hmota se sice blíží jakoby rychlosti světla a může to být i docela jako velký procento, třeba 99% rychlosti světla, ale rychlosti světla se nepřiblíží. Nebo nedosáhne. Děkuji. Další otázky zatím nejsou, takže já ještě vyzývám naše diváky, pokud ještě máte nějaké otázky, tak se ještě ptejte. Ten náš stream je trošičku zpožděný a proti tomu, co vidíme já a pan přednášející, takže ať se na vás ještě případně dostane. Já mezi tím ještě zopakuji pozvánky na naše další akce. Tedy v pátek tady budeme mít Leonu Plášilovou z laboratoře evoluční sexologie a psychopatologie a budeme si povídat o zneužívání dětí na sociálních sítích a na internetu. A příští fyzikální přednáška bude již za týden v úterý, kdy tady s námi bude Miloš Roter z katedry fyziky nízkých teplot a budeme se bavit o tom, jak přesně měříme velmi nízké teploty.
A vidím, že další dotazy již tedy zřejmě opravdu nejsou a nebudou. Takže já ještě jednou moc děkuji za velmi zajímavou přednášku a podnětnou diskuzi. A děkuji za to, že jste si na nás udělal čas a že jste i takto online se rozhodl pro nás přednášet. No, rádo se stalo a já teda přesto, že jsem neviděl jediného posluchače, tak teda děkuji za pozvání a doufám, že to teda pro posluchače, kteří byli na druhé straně internetu, tak bylo poutavé a něco si z toho zajímavého odnesli. Já myslím, že ano. Tady i řada diváků děkuje za přednášku, takže já taky ještě jednou děkuji. A v chvíli největšího zájmu nás sledovalo zhruba 65 lidí. Takže já tady děkuji a těším se s vámi případně někdy v budoucnu na viděnou na nějaké další přednášce. Doufejme, že už to třeba bude možné i s diváky v sále. No, může být, tam bylo by to příjemnější. Tak děkuji pěkně a přeju pěkný zbytek večera. Děkuji. A s našimi diváky se tedy také loučím. Těším se s vámi na viděnou v úterý. Připomínám ještě, že budeme rádi, když dáte případně odběr našemu kanálu nebo když zvážíte naši podporu v našem crowdfundingovém projektu na startovači. Odkaz případně naleznete v chatu nebo v popisku pod videem. Takže to je z mé strany pro tuto chvíli všechno a uvidíme se na další přednášce v úterý. Naschledanou. Naschledanou.